dámy a pánové, vítám vás po prázdninách na jednání zastupitelstva městské části. Chtěl bych vás všichni přivítat. Pokud někdo budete požadovat, aby vystoupení bylo v zápise zachyceno osobně, upozorněte na to prosím předem. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy bych rádi byl písemně na žlutý formulář v kádrovém výboru a interpelace prosím písemně na zelený formulář. Občané, kteří by chtěli vystoupit a přihlásit se do diskuze, tak v souhodu s jednacím řádem poprosil, aby se prokázali u pracovnic organizační administrativního oddělení tím, že mají trvalé bydliště na městské části nebo vlastní nemovitost na městské části. Konstatuji, že jsme snášení schopní, ti, kteří zde nejsou, tak se řádně omluvili. Teď na začátku bych si dovolil navrhnout ověřovatele zápisu, jestli by to mohla být paní zastupitelka Ečeková Maršálová a paní zastupitelka Toldová. A k tomu někdo něco nemá, čili budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji. Dalším hlasováním bylo složení návrhového výboru. Dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Prokeše a pana zastupitele Rianta. Má k tomu někdo něco? Nemá, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? 32 pro, jeden se zdržel. Poprosil bych návrhový výbor, aby si vzal hlasovací kartičky a zasedl na určené místo a ve chvíli, kdy budete přihlášení, tak budeme okamžitě pokračovat v projednávání. Který jsme v řádném termínu obdrželi a je zde takto navržen. Otevírám rozpravu programu, zda někdo má nějaký návrh na doplnění, úpravu a podobně. Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel se? Program byl schválen 33 hlasy, děkuji a budeme pokračovat podle schváleného programu. Jinak bych chtěl ještě na začátek, než začneme říci, že samozřejmě vzhledem k tomu covidu a takhle, tak je to takovém stále ještě omezenějším režimu, přičemž samozřejmě veřejnost má přístup, ale poprosil bych, byť je to nepříjemné, aby jsme všichni měli víry a lůžky a měli bychom jít příkladem, když to vyžadujeme u jiných. Tak, prvním bodem je rozbor hospodaření a účetní závěrka za první pololetí roku 2020. Hospodaření městské části skončilo v prvním pololetí přebytkem výše 21,8 milionů korun, tak to bylo i prezentováno finančnímu výboru, který tento materiál schválil. Příjmy rozpočtu byly schváleny ve výši necelých 409 milionů korun a nakonec byly navýšeny v průběhu prvního pololetí na 488 milionů. A skutečné plnění dosáhlo výše 208,2 milionů korun. Vždycky je to pololetní plnění samozřejmě někdy neodpovídá úplně tím datům. Pak se to většinou doplácí a dělá dalším pololetí tak, aby na konec roku byla tlustá čára a všechno bylo v pořádku. Daňové příjmy byly plněny ve výši 6,7 milionů korun, což je 12,8% schváleného rozpočtu. Nedaňové příjmy 3,5 milionu korun, což je necelých 77% rozpočtu. V průběhu prvního pololetí jsme neobdrželi žádné investiční příjmy,
Přijaté transfery byly plněny ve výši 198 milionů korun, to znamená zhruba na 46%. Výdaje rozpočtu celkové čerpání dosahlo výše 186,5 milionů korun, což je nějakých 31,5%. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 154,6 milionů a investiční byly čerpány ve výši necelých 32 milionů korun. Na fondech jsou nějaké zůstatky, to znamená 12,3 milionů korun. V prvním pololetí byly čerpány na odchycení základů mate fakultní základní školy Mohylova, protože tam nám prostě ujížděla ta stavba. Bylo to výši 1,9 milionů korun a na opravy zemního tělesa centrální parku bylo 187 tisíc korun. Čerpání sociálního fondu probíhalo podle zásad na rok 2020 byl odsouhlasen rozpočet tohoto fondu ve výši 38 milionů korun. První pololetí byl rozpočet navýšen a zůstatek fondu na rok 2019 v částce 1,7 milionů a bylo čerpáno celkem 1,5 milionu korun. Dluhová služba, závazky, které vyplývají z poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem, to je splátka za zateplení a kotelen ve školách. Tam bylo všechno hrazeno a uhrazeno. Celkem byla měsíci dubnu uhrazena částka výši 1,7 milionu korun s tím, že na konci roku 2020 to bude ukončeno a máme splněno a zaplaceno. Středisko sociálních služeb hospodařilo podle upraveného plánu a celkový hospodářský výsledek za první pololetí roku 2020 skončil ztrátou ve výši 15,5 tisíce korun. To je asi na úvod k rozboru hospodaření a otevírám tomuto rozpravu. Pan zastupitel Hlaváka. Dobré ráno, já mám takový drobný dotaz, protože můžu stát velmi precizně a je srozumitelný, akorát jsem si chtěl zeptat se některé čerpání některých víc, jak již na stránce příjmů výdělů je relativně nízké a ten dotaz, což se dá čekat, ale ten dotaz je stále k tomu, že se dá očekávat, nebo víme teďka, že některé transfery nebudou dokonce roku čerpány vůbec nebo v nějaké snížené míře. Třeba co mě zaujalo je třeba v kapitole 4 na straně příjmů po růstu projektové mateřské nebo základní školy, který celkem má činí skoro 26 milionů. A tady je taková poznámka, že transfer jsme za tím 6. neobdrželi, tak samozřejmě ta otázka, co člověka napadne, jestli se předpokládá, že transfer obdržíme do konce roku, nebo je s tímto transferem nějaký problém. A potom teda, jestli návazně, jestli je nějaký problém s nějakou položkou, otázka předpokládky. Děkuji, tak samozřejmě nemůžeme úplně věštit křišťálové koule, dá se predikovat, že ty transfery proběhnou, zejména ten transfer na školy, tam je to dáno tím, že to musí schválit zastupitelstvo hlavního města. Myslím si, že dokonce to budeme a věštit něco z evropských peněz. A myslím si, že teď to máme zítra na zastupitelstvu hlavního města, takže tam to skutečně závisí pouze na tom schválení. Nepředpokládám, vítejte mě za slovo, ale nepředpokládám, že by se to na něčem v tomto mělo kousnout. Spíš do budoucna, byť to není součástí tohoto materiálu, ale v souvislosti s covidem a s tou situací, která je, tak samozřejmě hlavní město má a bude mít poměrně významný výpadek financí v oblasti příjmů. Stejně tak jako městská část, stejně tak jako pravděpodobně státní rozpočet, ale nedá se to úplně jako teď odhadnout, jako kolik to bude. Víme třeba, že pravděpodobně za 3 roky, protože zítra má být na zastupitelstvu hlavního města vyhláška ohledně hazardu, takže pokud to projde, tak pravděpodobně za 3 roky bude poměrně významný výpadek financí pro městskou část na ty sporty a to. A to teď vůbec nechci zabředat do té debaty, jestli je to správně nebo není. Jo. Já prostě jenom chci technicky říci,
že tady se dá očekávat, že nějaké výpadky budou, ale z hlediska příjmů jiných nás naštěstí nepostihlo úplně tak to, že přeci jen těch předzahrádek a jiných záležitostí na městské části není zase tolik. Čili to, co jsme odpustili, se jedná v řádech tisíců, možná deseti tisíců korun, na rozdíl třeba od Prahy 1, kde mají ten výpadek 60 milionů. Jo. Takže nedá se to úplně takhle jakoby predikovat, ale myslím si, že do budoucna, a to je úplně jedno, kdo tady bude sedět potom po volbách jako starosta a reprezentace, tak to ta další politická reprezentace určitě nebude mít lehký, protože ty peníze prostě nebudou. To je prostě realita a snažíme se s tím bojovat. Už mimo jiné i dobrý je, že vlastně letos doplatíme ty úspory v těch školách, jo, takže z hlediska dluhové služby městská část není zadlužená, což je jako, myslím si, docela dobře. Vždycky jsme se snažili hospodařit jenom s tím, co máme a nedělat nějaký nesmysly a úvěry a podobně, protože tak, jak člověk hospodaří doma, tak by měl podle mě hospodařit i v práci, takže nebo to je moje vidění světa. Se snažíme jenom utratit to, na co máme. Takže to je asi k tomu, možná jsem to vzal příliš určitě. Paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já jsem si v tom materiálu všimla toho, že vlastně končí ten projekt energetický, kdy vlastně ten smlouvy o poskytování energetických služeb se s nějakým tím zaručeným výsledkem, ta metoda EPC Praha 13 byla jedna z prvních vlastně, která to v Praze využila a mě by zajímalo, jestli, jak to jako vlastně hodnotíte a jestli se v tom třeba vlastně chystají nějaké další kroky, protože když zrovna mluvíte i o těch úsporách, ono je nejenom o energetické úspory, ale je vlastně o tom i o významné finanční úspory. Čili pokud městská část bude mít jako do budoucna napjatý rozpočet, tak určitě hledat úspory v té oblasti spotřeby energií je prostě jedna z cest. Takže to je můj dotaz. Takhle, myslím, že ten projekt o EPC se docela jako osvědčilo, byť ze začátku jsme vlastně nevěděli pořádně, do čeho úplně jdeme, protože to bylo trošku jako neprobádaná oblast a myslím si, že se ukázalo, že to byla cesta správným směrem. Stejně tak se snažíme například ve školách šetřit tím, že se dává nějaký jiný osvětlení, LEDky a podobně, protože ta úspora je poměrně významná. Určitě budeme muset, teď až skončí ten projekt toho EPC, tak se podívat na to a teď snažíme, protože tam se to opotřebovává, že jo, samozřejmě za tu dobu prostě došlo k těch kotelnách, technologickým změnám různým a podobně a vývoj, takže pravděpodobně se bude muset do budoucna zase něco jako nainvestovat i do toho z toho. Snažíme se v tom, už jsme dělali ty úspory vody, různý perlátory a podobně, teď pilotně chceme zkusit rekuperaci v jedné škole, to znamená to řízené větrání. Musíme to vyzkoušet. Jo. Vlastně nikdo neví. Jeden nám říká, že je to úžasný, jak je to prostě skvělý. Někdo říká, tak si děti odevřou okna a vyvětrají si, je to v pohodě. To je prostě otázka názoru, takže chcem to vyzkoušet a uvidíme, jakým způsobem to bude fungovat. Myslím si, že ty školy do toho přistoupily docela dobře proto, že my ty peníze, které se podařili ušetřit, ta škola vždycky platí fakturu za energie. A teď platila na jednu míň a byla otázka, jestli vlastně o to míň té škole dáme, jo, na to její hospodaření, ale oni by tím pádem neměli žádnou motivaci. Čili my jim dáváme stále stejně na ty energie, akorát, že oni šetří a to, co ušetří, zůstává v té škole a můžou to použít na něco jiného. Samozřejmě měli jsme ze začátku excesy, soutěžili mezi sebou, kdo ušetří víc, ale když pak chodili děti ve škole, měli jednomatku u nosu, tak to nebylo úplně optimální, takže jsme to museli trošku jako utnout. Ale jo, myslím si, že tímhle způsobem ta cesta vede a chceme nějak pokračovat dál. Vzhledem k tomu, že máme vyměněné všechny okna, zateplení, nové technologie v kotelnách, tak říkám, ty světla, plus třeba nějaký perlátory, řízený větrání, ale pak už na toho prostoru zase už tolik není o tom, by to nějak problém. Snažíme se
Stejně jako ten aparát na radnici, že jo, ty aukce energetické, aby jsme ušetřili nějaký peníze z hlediska energií v rámci toho systému, takže no, snažíme se to takhle dělat. Tak, dále do rozpravy pan Zeman, tam regionu. Bratr pana místo starosti. Pohledný hospodaření v extrémních podmínkách pro nějakou krize asi není to hrozně průšvih, ale nechce to nějak moc hodnotit, protože ono, no, je to moc mimořádností. O co bych ale požádal, by mi mohl být posláno rozpis té položky asi 16 milionů korun na opatření proti koronaviru. Děkuji. Já bych poprosil Petru, jestli si můžete zaznamenat, aby jsme udělali nějak ten rozpis, co se kupoval za roušky, za dezinfekce, já nevím, za všechno prostě do školy a podobně, není problém. Tak, má někdo něco do rozpravy? Nevidím, končím rozpravu, budeme hlasovat o návrhu, tak jak byl předložen. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Ano 24, nikdo proti, zdrželo se 9. Děkuji. Dvojka jsou rozpočtové změny za měsíc červenec, tak jak prošlo finančním výborem, asi to nebudu sám dlouze vážit, protože všechno je to v tom těch tabulkách, že spíš nechám prostor na vaše dotazy, a to teď dám rozpravu. Pan zastupitel Vadaj Paderka. Ještě jeden dotaz, který odpovědí na tvůj stupní. Vlastně to trochu na to, co jste říkal před chvilkou, jedná se o ten transfer výhraných hráčských přístrojů, kde vlastně zmínka, že ty peníze budou stabilovány nejinvestiční rezervy úřadu. A ten dotaz je, kolik ta rezerva aktuálně činí. Děkuji. Já bych poprosil pana Mareše, jestli může řádově říct, myslím, že jako rezerva tam je, jo. Protože se snažíme vrátit, protože možná neprojde, nebo bude pravděpodobně nulová tolerance, ty prachy nebudou a tím, že státní rozpočet, respektive ministerstvo školství po těch kauzách, které tam různě byly s Peltou a podobně, tak nerozdělují téměř nic, protože se bojí a hlavní město se snaží přijmout nějaké transparentní zásady toho rozdělování, akorát jsme se v tom zacyklili, takže sportovci nedostávají nic, ale je to transparentní, úžasně. Tak tohle jsou jediné prachy, které nějakým způsobem můžeme ještě dávat, takže snažíme se nerozfrcat všechno. To znamená, že dostaneme transfer třeba 2 miliony z automatů na sport a na školství, tak je prostě neutratíme všechny. Takže já bych poprosil pana Mareše řádově, kolik je tam ta rezerva. Po poslední dotaci z magistrátu, která došla, a vy víte, že ty dotace se rozdělují zhruba na 3 velké části, to je na sport, organizovaný sport pro mládež a potom ta poslední část, to je oblast kulturní, sociální, školství a zdravotnictví, takže momentálně je tam zhruba 15 milionů korun. Tak, myslím, že pregnantní odpověď a děkuji. Tak, dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat o rozpočtových změnách. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Dalším bodem je informace o zhodnocení finančních prostředků nebo peněžních prostředků na těch účtech, které máme. V minulosti jsme tam udělali nějaký přesuny, protože v jedné bance byl snad záporný úrok, takže jsme se snažili, aby jsme v rámci těch přesunů přeci jenom tam ty peníze neměly ležet ladem. Takhle je to i v těch tabulkách, kolik tam je, myslím si, že je to docela přehledný. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Jo, pan zastupitel Verka, pardon. Já už mám dneska naposled. Takže tady, které pro to materiálu je zavěl jedný neslovat mezi důvodou zprávu a přeloženou tabulkou, kde u České spořitelny je uvedeno ke stejnému datu, 31.8., ale ta částka se liší u úložky asi o 40 milionů. Tak jestli jsme ten den, kdy se zavěl do tabulky, došlo
přesunu nebo z nějaký překlet nebo co vlastně jde, děkuji. On si to potřeba učit pan tajemník, takže to tam trošku vypadlo. Pane tajemníku, jak to je? Takže když se na to podíváte, pane zastupiteli, a vydáte se do důvodové zprávy, tak tam se píše, diversifikace všech peněžních prostředků městské části mezi jednotlivými peněžními ústavy. Všech peněžních prostředků. A když se podíváte na tu tabulku, tak ta je napsána účty s individuální úrokovou sazbou. To znamená, ten rozdíl je zcela patrný, ano? Stačí to takhle? Výborně, děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Nikdo se nedržel. Děkuji. Bodem číslo 4 je přesun finančních prostředků z nerozděleného hospodářského výsledku minulých let s daňovaným činností na prostě. Není to složité, ale jednoduché je to v tom, že my máme tady od roku 2017 projekt na přístavbu Centra pro seniory Lukáš, kde by mělo vzniknout nějaký byty, nějaká i společenský sál a podobně, s tím, že historicky dlouhodobě jsme žádali hlavní město o to, aby nám toto zafinancovalo, protože se nám to jeví jako vhodná kombinace a stavebnice té péče o seniory, to znamená dům pro seniory z Jity Kabátové, kde jsou ti lidé těch třech vrstvách, když to bude řeknout, ty soběstační, nicoběstační a nesoběstační. Ale zároveň Centrum pro seniory Lukáš, kde je, není stacionář, zároveň je tam seniori mohou bydlet a jsou soběstační ve svých nebo pronajatých bytech, tak to bychom chtěli rozšířit, na to bylo vydáno stavební povolení. Tuším, že v tom roce 2017 jsme měli nějaký odhad ceny, s tím, že hlavní město Praha nám z těch požadovaných 39 milionů korun, které jsou na to rozpočtovány, tak uvolnilo 15 milionů korun a my jsme se teda snažili sehnat ty peníze někde jinde. Podařilo se nám v rezervě nalézt 24 milionů korun, které bychom k tomu přidali a chtěli bychom rozšířit Centrum pro seniory Lukáš. Nerezignujeme na to, že bychom se nesnažili ještě z hlavního města, případně z dalších fondů získat nějaké peníze k tomu navíc, respektive abychom to nemuseli platit těch 24 celých, ale na druhou stranu nemůžeme vypsat výběrové řízení a soutěž, dokud to nemáme celé kryté. Tímto to máme celé kryté, můžeme vypsat soutěž a snažit se eventuálně získat peníze někde jinde. Takže to je v kostce ten materiál tak, jak je zde předložen a o čem to má celé být. Takže otevírám rozpravu. Pan zastupitel Hedlička. Dobré dovolené, díky. Já jsem se chtěl zeptat, asi dotaz budu smutovat na pana Mareček, jenom nějaký stručný vhled toho, jakým způsobem, nebo jaké bude určení těch vlastně 10 bytů, možná jako v souvislosti na tady schválenou prioritu rozvoje, ten koncept domovinek, který vlastně jako říká, a teď prosím, neříkám, že to kritizuji, že bych to viděl, že to je špatně, ale vlastně ten koncept říká, že my bychom vlastně měli mít Lukáše jako centrální, potom, že bychom v dalších lokalitách Prahy 13, Nové Vítovice, Velká Ohrada, případně měli vybudovat nějaké, řekněme, jakoby menší Lukáše nebo nějaké části služeb. Chtěl jsem se zeptat, jestli vlastně v rámci rozvahy, byť už je to tady pár let, jsme přemýšleli o tom, jestli třeba ty komunitní služby nebo případně ty byty budovat nebo z jakého důvodu vlastně nakonec jako rozšiřujeme ten Lukáš. Možná jsou zatím nějaké věcné důvody, protože tam máme pozemek, protože se nám to tam hodí, ale vlastně z té důvodové zprávy mi to úplně nevyplývá, tak bych to poprosil o nějaké doplnění. Díky. Takhle, v zásadě je to tak, že když to máte centralizované na tom území městské části, která je relativně malá, když to vemu, to území zase není nějaký giganticky obrovský. Tak my, kdybychom dělali ty jednotlivá střediska
po těch částech ohrada, lužiny, luka a podobně, tak to nezafinancuje. To je drahý jako blázen, jo. To prostě u každého musí mít solo vlastně vedoucího, solo to. Tady ta centralizace si myslím, že smysl má, a to ještě nemluvím o tom, že my nikde jinde nic nevlastníme. Tady ten Lukáš, to původně byla 5. třídní základní škola, která byla spojená tenkrát se školou Trávníčkova. A ukázalo se, že ta kapacita nevyhovuje, respektive ta Trávníčkova to v pohodě obslouží. A bylo tenkrát na snadě, jako jakým způsobem, nebo jak se vydat dál, jestli teda to prodat, což samozřejmě byl nesmysl, nebo jestli rozvíjet nějakým způsobem školství na základní uměleckou školu, to tenkrát bylo malý. A rozhodli jsme se, že uděláme vlastně jakési centrum pro seniory. A ekonomicky se jeví jako nejlepší, když by se přistavovalo teď, protože územní plán to vyhovuje, všechno vyhovuje, tak je to nejjednodušší. My nikde jinde žádný objekt, kde bychom to teoreticky mohli udělat, nemáme, snad výjima z střediska bývalého úřadu a stanoviště městské policie Lískový, jo. To je jediný vlastně barák, který nějakým způsobem máme. Historicky jsme vlastnili i v Třebonicích takovej tu ubytovnu. My jsme se rádi zbavili, protože tam původně bylo počítáno v té bývalé škole, že by bylo nějaký senior house. Umím si představit teď bez urážky, když jste řvali, že dům seniorů Zity Kabátový je na periferii, tak co by se dělo v Třebonicích. Takže myslím si, že tohle to prostě smysl má i ekonomické, i tady pan doktor Mašek je, který to tam má na starosti, čili jsou schopni to kapacitně zvládnout, než aby to bylo roztrkané po jiných částech, městské části, která je v tomhle tom velmi kompaktní a poměrně dobře dopravně dostupná. Paní zastupitelka Drahová. Já ještě k těm pozemkům jsem se chtěla zeptat. Vždycky se plánovalo, že bude nějaký zdravotnický sociální zařízení na Velký ohradě, tam se svýho času plánovalo i nějaká poliklinika. Tam u Výtočny, ale jako nevím, jestli to tam ještě zůstalo v územním plánu. Ale podle mého tam vždycky se počítalo s nějakými sociálními zařízeními. To jste mě dostala, protože přesto, že jsem pamětník, tak tohle se ho nikdy nezaznamená. Ale můžu se mýlit, jo. Ale nikdy žádný takový jednání nebylo. Vím, že tam Výtočny se plánovalo nějaký sport, rekreace, už nějaký beach volejbal, tam byl tenkrát nějak plánovaný a to, ale z hlediska zdravotnictví a to slyším poprvé, nevím. Pan zastupitel Praus technicky a pan zastupitel Hrdíčka. Děkuji za slovo, já to jenom doplním. Tam skutečně na konci 80. let byla plánovaná dokonce nemocnice na těch polích, jenže pak to všechno koupil Central Group a dneska tam máme. Dále pan zastupitel Hrdlička. Díky, tak bych se chtěl omluvit, říkal jsem pan Mareš, myslím, že jsem samozřejmě pana Maška, ke kterému jsem si rovnil dotaz předtím. Poprosil bych potom možná tady pana Maška o jenom stručné doplnění toho určení těch bytů, jestli to budou jako odlehčovací, nějaké krátkodobé, tak to pro informaci. Zároveň jenom reakci na vás, pane starosto. Já jako ty ekonomické důvody chápu, když jsem ve svém dotazu předesílal, jako, že to je možná i za mě jedna z těch možností, proč to takhle finále bylo zvoleno. A co se týče těch lokalit, já jako jsem nemyslel, že by nutně měly být jako rozstrkána střediska po všech krajích městské části, ale vlastně ten prováděcí dokument z toho rozvoje sociálních služeb na ty roky 2017 a 2020 vlastně říká, že dává smysl, aby vlastně v některých částech, kde ta koncentrace těch seniorů samozřejmě také bude s přibývajícími lety přibývat, aby tam jakoby byly, ale samozřejmě ten prováděcí dokument počítá s tím, že ty prachy na to možná nebudou, proto jsou tam jako varianta optimální, varianta minimální a to, co mě vlastně chybělo v té důvodové zprávě a na co jsem se ptal, je, jakým způsobem tato relativně velká investice zapadá vlastně do toho prováděcího dokumentu nebo do té strategie. Jestli vlastně tím říkáme, dejme tomu, opouštíme variantu optimální nebo ideální, protože víme, že prostě na ní nebudou peníze a proto teď on může
můžeme velkou část peněz investovat právě do rozšíření ukážek, možná na úkor toho, že ty regionální, ty místní nebudou. Jo? Tohle bylo jako smysl mého dotazu. Jestli to nějak znamená z hlediska té strategie nějakou změnu, nějaký příklon třeba k minimální variantě v těch dalších částech městské části, jako je Ohrada, Nové Bukovice a tedy. Já to chápu, samozřejmě neberu to nějak útočně, nebo to je prostě technická věc, absolutně v pohodě. Jo. My to neopouštíme, ale na druhou stranu musíme být realisti a vědět, na co máme a co se dá zrealizovat. Čili v tuto chvíli rozhodně neopouštíme takovou tu možnou teoretickou decentralizaci. Na druhou stranu říkám, že jako dramaticky to nehrneme dopředu a není to jakoby headline. Kdyby se podařilo získat nějaké peníze na to, udělat to někde jinde, určitě jo, ale při znalosti pozemků, které tady jsou, tak my jako nějaký ty prostory moc jako nemáme. Čili neopouštíme to, ale více se samozřejmě v tuto chvíli soustředíme na to, co je reálné. A reálné je, že umíme přistavět Centrum pro sociální Lukáš, který má i stavební povolení. Jo, a to je reálná věc. Tamto ostatní může být jakýsi vize, záměr a podobně, ale za sebe já moc zatím šance nedávám v souvislosti s různě ekonomickou situací a podobně. Říkám úplně na rovinu. A není to o tom, jestli to chci nebo nechci. Jo. Tak, pan, jo, Jirka Mašek, přírování bytů. Děkuji, pan starosto. Jo. Děkuji za slovo, dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl říct jenom k tomu, když jsem vyzván, že vlastně přístavba je korámuje celý problém nebo celou koncepci sociálních služeb v rámci městské části, poněvadž nositelem služby středka sociálních služeb je pečovatelská péče v terénu a je to teda péče o lidi tak, aby byli co nejvíce v domácím prostředí. Protože domácím prostředí je zajištěna důstojnost stárnutí a všech potřeb a přiznám se, že nejsem zastáncem domova pro seniory jako takový, protože si myslím, že staré lidi se má postarat rodina. To jsem říkal vždy a říkat to budu, takže proto. Ten Lukáš, samozřejmě my máme 300 lidí v terénu tohoto typu, který nemůžou jít ven a my je o ně pečujeme, vozíme jim obědy, děláme jim hygienu, děláme nákupy. Samozřejmě z tohoto množství generujeme potom lidi, i samozřejmě i kteří jsou třeba přes ulici, že se dostanou do obtížné životní situace. A tato obtížná situace to pro tyto lidi jsou určené tyto byty. Já vám řeknu příklad. Máme tam, neřeknu, že to je přílep paní Lukáčová. Stala se hrozná věc, jí vystěhoval národní podnik Česká pošta před 2 lety. Na ulici jí poslal, který je jí kolem 80 let. Ona požádala městskou část, dostala se samozřejmě na vedení obce, dostala se to k nám a my jsme jí prostě zařídili bydlení v Lukáči, protože to byla nejsnadnější cesta, jaký pomoc je tam spokojená. Je tam ráda, my jsme jí v podstatě prodloužili důstojný žití a důstojný život v jejím věku. Celý život dělala pro poštu, která je nakonec pošle v podstatě na ven, na dlažbu. Jo. Takže to jsou jenom krátký příklad a takových příkladů je Lukáši vlastně de facto všechny tato historie se podepisuje pod životy takových lidí, které jsme umístili. Mohu věnovat další příklad, já nechci zdržovat. No a chci říct ještě jednu věc k tomu, že samozřejmě to bydlení je tam omezeno na vždycky na roční prodloužení, protože pečujeme o městský majetek a já z pozice zřizovací listiny, co mi ukládá zřizovatel, musím o něj pečovat řádně a v pořádku. To znamená, žádný z těch bydlících, který tam bydlí, by neměl být dlužen. Všichni platí řádně, řídí se to všechno domovním řádem a já samozřejmě skládám účty každý rok městské části o tom, že je to řádně majetkové vztahy, inventury a všechno, aby se nějakým způsobem nezahodnocovalo. Tímto způsobem se bude provádět i péče o ty další byty, o ty 10 nových bytů. A samozřejmě, kdyby byl zájem kohokoliv z vás, politiků, tak můžu předložit veškeré dokumenty, můžete k němu i přijít, ukážeme, jak všechny věci vlastně se dělají. Protože si myslím, že to, co se v Lukáči dělá, to není na mě, na mojí osobu, to je na mé kolegy, spolupracovníky, dělají to, myslím si, s velkým zájmem, s velkou duší, protože taková práce se musí takhle dělat.
a my vám rádi ukážeme všechno, jak to děláme, protože si myslíme, že je potřeba takovou práci hlásat mezi lidi i normální prostě lidi, kteří třeba mají ještě daleko. No a třetí věc, kterou jsem chtěl říct, já vlastně jsem hrozně rád, že tato situace nastala, že se našli peníze a že to přistavujeme, protože Lukáš je dneska 20 bytů. Tím, že máme dalších 10, že tam bude opravdu dole multifunkční kulturní zařízení, sál, tak se dostáváme s Lukášem už do objektu, který má v podstatě svým objemem městský význam. A domnívám se, že svým způsobem bude velice reprezentovat městskou část. Opět říkám, že to děláme naprosto nezištně, s velkým zájemem pomoct lidem, protože víme příklady, jak to končí, když někteří končí s nezájemem společnosti zařízení, kam nepatří. Děkuji panu řediteli a pan zastupitel Bobisů se hlásí do rozpravy. Já ještě za agendu 21 a proběhlo veřejné projednání tohoto záměru a to všichni účastníci to nadšeně kvitovali, to, že ta přístavba proběhne. Tak děkuji. Tak, děkuji, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem číslo 5, smlouva smlouvy budoucí a předávám slovo panu ministru spravedlnosti. Děkuji, dobré dopoledne dámy a pánové. Teď budou následovat standardní materiály, v zvodnění máte v důvodokách, to jsou takové ty materiály, které souvisejí zejména s soložkami a zpětováním různých pozemů, takže to znovu zpět otevírám stravu. Asi se nikdo nehlásí, takže končím rozpravu, kde je prosím pozorní odpor signál. Takže pro 30, proti nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji vám. Tady následuje bod číslo 6, opět máte popis v důvodové zprávě, takže otevírám rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička, prosím. Jenom poznámka, která asi určitě neumlivní moje hlasování, ale ta důvodová zpráva, ale jsem se elektronické verzi materiálu chyběl, nevím, jestli to byl jediný, kdo má tu zkušenost. Tak to je jenom od technické doplnění. Děkuji, nechám to prověřit, pravděpodobně se jedná o nějaký omyl, protože skutečně tam jistě nebyl nějaký záměr. A děkuji za upozornění a nechám to prověřit. Dále se do rozpravy nikdo nehlásí, takže dávám hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, proti, držel se. Já děkuji všichni přítomní pro, nikdo se nezdržel pro 32, takže návrh byl přijat. Dále následuje bod číslo 7, což je zase standard, což je tedy trošku něčem jiném, je to vykoupení pozemku za svými stavbami a komunikacemi. Je to materiál, který opakovaně bývá předložen na sobě, dosud souvisí to s finančními prostředky, které máme z magistrátu hlavního města na výkup pozemků, tak jak je popsáno. Jedná se zejména o pozemky, které v zásadě nemají žádný strategický význam, ale jsou přeslouží zejména při slučování pozemků a k napravování různých rezidují historických. Pan zastupitel Hrdlička se hlásí do rozpravy. Díky, jenom jsem se chtěl dotat, my jsme to tady řešili v minulosti, protože tenhle ten tisk se vrací tak, jak postupně jednotlivé pozemky vyplácíme. Bylo by fajn, ale možná už to tady vysvětlili, proč to možná není, že by součástí byl ten znalecký posudek. Tam je uvedeno samozřejmě tady ve zprávě, vím to, můžu se zastavit, nahlédnout. Vzhledem k tomu, že nepracuji tady na úřadu, nejsem uvolený, nevíte mi to ve většině případů, se sem dostavit, ale mě tady zaujalo, když jsem se díval na tu cenu, že tam vlastně tam cena vychází nějakých 6 000 Kč za metr čtvereční, to, co my vlastně vyplácíme v případě toho pozemku, myslím, že to je u té stanice policejní a je to tam kus pod silnicí, kus je tam nějaká jiná veřejná plocha. Když se dívám na nějaké cenové mapy, ale na rovinu říkám, nevím, do jaké míry je to samozřejmě relevantní, jak to bylo v tom znaleckém postupu pořádáno, tak tam je ta cena poloviční, nějakých 3 000 za metr.
Nevím, jestli v tuto chvíli tady někdo, ať už úředníků nebo z politiků, kdo jako dokázal nějakým způsobem mě to vysvětlit. Jak říkám, ten znalecký posudek jsem neviděl, vím, že tam je a že mám tu možnost, ale zaujala mě ta cena, která je vlastně dvojnásobná. Díky, pokud někdo dokáže odpovědět. Já bych poprosil paní vedoucí Ujelmovou. Jinak k tomu, ten posudek znalecký je samozřejmě zcela standardizovaný a standardní a musím říct, že v několika případech jsme si ještě nechávali v zásadě za to udělat ty kontrolní posudky, protože samozřejmě, že tlak těch, od kterých to vykupujeme k tomu, je k tomu, abychom to vykoupili co nejdráž. Náš tlak je samozřejmě v tom smyslu, aby jsme se standardně drželi té metodiky, která je předepsaná, aby byla v pořádku. Takže rozhodně jsme zatím nikdy se nesetkali s tím, že by něco bylo zpochybněno. Tady tu metodu samozřejmě asi neznám, nepamatuji, nejsem znalec, ale ten znalec za to ručí. Co se týče toho znaleckého posudku, on je poměrně obsáhlý, takže my jsme ho do posudce nedávali s tím, že potom by to taky mohlo být jako poměrně, je to obsáhlý materiál, je to k nahlédnutí skutečně tak, jak je uvedeno, ale stojí to za úvahu, možná, že do budoucnosti, aby jsme ty posudky konkrétně přikládali, to opravdu není problém. Ty posudky jsou zcela klasickým způsobem vyhotoveny a ten znalec na ně ručí, takže teď poprosím paní vedoucí. Znalecký posudek můžu teď zavolat na vodu, ať částečně se snaží vypotit, že to není jenom na té pozemek, to je posudek na víc pozemků. Zavolám kolegyni Mešterovou, která je v kanceláři, ať konkrétně k tomuhle to připraví a přinese, jestli takhle se budeme domluvit. Je to podle posudku standardně, částečně. Takže já děkuju, asi do budoucna bude lepší, ještě posudky k tomu bude, pokud to nebude nějaké externě obsáhlé, takže k tomu budeme přikládat, protože to skutečně není nic tajemného, nic proti ničemu. Takže děkuju za podnět a nevidím nikoho dalšího přihlášeného, takže dám hlasovat o bodu 7. Kolegyně Rukovou signálu pro proti, zdržel se. Takže pro 32 zdržel se jeden, návrh byl přijat a předám slovo panu starostovi, díky. Tak, bodem číslo 8 přichází velká chvíle, paní radní Čekové a pana Víta Obisuda. Takže předávám jim tímto slovo, uveďte si to. Materiál číslo 8, akční plán zlepšování místní agendy 21. Tak mě spíš budou zajímat vaše připomínky, podněty a tak dále, protože určitě jste si všichni nastudovali důvodovou zprávu. Pokud nikdo nic, takže... Takže já v tomto bodu otevírám diskusi. Takže poprosila bych pana zastupitele Hrdličku. Díky, nevím, jestli bych tam Čekova ještě nechtěla, teda se nadechovala něco říct, a to možná je něco, na co jsem se chtěl říct. Já mám se pověstli. Díky, já pár dotazů mám, určitě bych poděkoval za svou rozhodující zprávu za rok 2020. Jsou tam věci, které mě potěšili, určitě vám patří dík za vaši práci, například potravinové banky nebo i ta akce vlastně v rámci šití roušek, to je určitě super a díky za to. A co se týče toho plánu zlepšujícího pro rok 2021, já tam mám několik konkrétních dotazů. Když to vezmu postupně, tak ten první bod, zapojení veřejnosti do rozhodování, to mě přijde super, protože spolu s akcentem životního prostředí nějaké trvalé udržitelnosti, to samozřejmě gro místní agendy 21. A já jsem se tady chtěl zeptat, v tom plánu v rámci toho bodu zapojení veřejnosti do rozhodování je hodně zmíněná jako forma, jo? Že to bude veřejné mikrojednávání, kulatými stoly a tak dále. Ale mě tam trošku chybí ten obsah. Já jsem se zeptat, jako, jaký konkrétní věci plánujeme zapojit veřejnost do rozhodování, respektive o jaký konkrétní věci ta veřejnost bude moct rozhodovat. Já tam vlastně vidím jenom jednu věc, a to je participativní rozpočet, ale je to tam formulované
Plánem pro rok 2021 je možnost zavedení participativního rozpočtu. Úplně rozumím té formulaci, plánem je možnost. Chtěl jsem se zeptat, jestli teda chceme participativní rozpočet nebo ne, a případně teda jaké další konkrétní věci, do jaké konkrétní další věci a rozhodování u nich bude veřejnost zapojena. Takže bych poprosila o odpověď paní radní. Tak jsem moc ráda, že se na toto ptáte, protože veřejná projednávání anebo jednotlivé akce, které pořádá městská část, tak to je vždy setkávání občanů s představiteli městské části. A právě když to ještě propojím s tím bodem ohledně Lukáše z střediska sociálních služeb v Praze 13, tak tam taky bylo veřejné projednávání, mohl kdokoliv přijít. A proto, jak jste tam nebyli, ani jeden zástupce teda od Pirátu, tak proto pak možná vznikají i ty otázky tady na zastupitelstvu. Ale to je ono, že při každé jakékoliv akci se setkáváme s občany, mají možnost se na cokoliv nás zeptat, nejenom k tomu tématu, co se zrovna probírá. Takže ať už vydávám potraviny, nebo tady budeme mít akci s optometristy, vždy jsme otevření všem podnětům a dotazům. Já děkuji, stačí takto odpověď. Po případě bych se zeptala předkládajícího, jestli chce něco doplnit. Já myslím, že to byla pregnantní odpověď, protože to není jenom o tom, že, jako, že musíme se sejít, aby jsme se o něčem bavili, ale já se samozřejmě bavím jako zastupitel, takže ty podněty máme z širokého portfolia a samozřejmě to pak přenášíme dál i na výbor případně, takže se tam teda vyšíme. Takže ano, je to v rámci veřejné projednání, ale není to jenom tento bod, takže je to tak, jak říkala paní Rybu. Já bych teda ještě předala slovo paní radní. Jenom ještě jednou vám teda děkuji za provedené díky jménem celé teda agendy a všech kolegů na městské části, protože nejsme to jenom my členové a odpovědní politik agendy, ale pomáhají nám i z jiných odborů. A to bych tady právě zdůraznila, že nám jde o to, aby jsme spojovali a ne rozdělovali. Takže sice jsme oficiálně Agenda 21, ale je to propojené s různými odbory. Takže kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, pořád tady existuje ten senior point, což máme taky pod agendou 21, že pondělí, středa, sem chodí spousta lidí a obyvatel nejenom tady měst části. Takže v diskusi je přihlášena dále paní zastupitelka Drhová. Děkuji a navážu a taky nejprve musím říct, že mě velmi příjemně překvapilo to, že v té hodnotící zprávě ty aktivity kolem virtuálního klubu seniorů, či virtuálního klubu rodina, to určitě skvělý. Zároveň teda jsem, že i oceňujete přínos spolupráce s Českým červeným křížem či s koutskou organizací v těch situacích. To taky mi stálo za zmínku, protože občas tady při rozdělování dotací se bavíme, kolik k tomu, co dáme, a prostě některé typy jako plavecké školy, ty dílo Štěchovice, zrovna v těch situacích nám nepomohou moc. Ale co jsem chtěla říci, a co už tady vlastně trochu, nebo už to zmiňovalo vlastně předřečník, vaše Hrdlička, mně to přijde vlastně zbytečně moc obecný, protože vlastně tady jsou opravdu věci, které asi už víme a které bychom tam mohli zahrnout, protože pokud i paní Ečiková třeba říká, že ty věci, že se tady jako projednává, pokud prostě přímo nejste u toho, je to otázka i nějakého plánování, čili myslím si, že bychom mohli jít do většího detailu, co se týče zapojení veřejnosti do rozhodování, tak já jenom takhle, co z míšku sleduju, tak vlastně vidím dvě takové velké akce. Snažila jsem se vlastně dopátrat, jak je plánovaný harmonogram zapojování veřejnosti do projektu.
projektu, který tady běží na plán udržitelné mobility, což si myslím, že je věc, která prostě lidi obecně bude zajímat. Zaznamenala jsem teď zase jenom z novin, že by mělo teď snad zastupitelstvo hlavního města Prahy schválit pro městské části nějaké finance na cyklo a pěší jako podporu cyklové dopravy a pro pěší. A to třeba by bylo zajímavé vědět, jak je na to městská část připravená a předpokládám, že to jsou věci, které se řeší i v rámci toho projektu plánu udržitelné mobility. Takže to je jedna z věcí. Já jsem to minule interpelovala a vlastně se nedostala tu odpověď jako zhruba, neříkám na den, jo, ale prostě v září proběhne něco, pak si to člověk začne víc pohlídat, nebo v listopadu, nic. Další věc, která tady vlastně běží a o které jsme se bavili už minule, nebo už v letošním roce několikrát, je ta územní studie na Sluneční náměstí. To je zase věc, která prostě někde visí teďkon. Vím, že i proto snad zadával, jaký jsou aktuální informace, nevím, ale to je třeba věc, která by zase byla velmi důležitá, je to prostě klíčová věc prostě pro městskou část, která se s tím počítat. Třetí věc, kterou jsem chtěla zmínit, tady je velmi jako tak opatrně zmíněn plánem pro rok 2021 je možnost zavedení participativního rozpočtu. Ono upřímně řečeno, buď to bude zaveden, nebo nebude zaveden, a pokud by se opravdu bylo rozhodnutí ho zavést, tak si myslím, že se to musí začít už pomalinku jako připravovat, mělo by být zřejmé, jak velká část, a to jsou moje otázky, jak velká částka bude vlastně alokována na ten participativní rozpočet a zároveň mě zajímalo, jestli bys to vlastně realizovala městská část jako z vlastních zdrojů, s vlastními zaměstnanci, nebo by měla nějakou smlouvu, zadala si vlastně zakázku pro tu podporu toho participativního rozpočtu. Vím, že jsou obě dvě možnosti. Některé městské části, já nevím, z Braslav třeba vím a další, ty to měly s někým na smlouvu. Pokud bychom chtěli jít cestou participativního rozpočtu, tak si myslím, že tohle už by mělo být jasné, protože upřímně řečeno, rok je hrozně krátký a bylo by třeba to připravit tak, aby se to vyhlásilo v září, nebo na jaře někdy, aby tím pádem už by se muselo začít uvažovat o nějaké zakázce třeba, anebo začít připravovat tady vlastně vlastními zdroji. Čili to je druhá taková otázka, alokace a alokace a kdo to bude zpracováno. A třetí jsem se chtěla zeptat, tady je celá ta spolupráce s podnikatelskými subjekty, už je tady i v té hodnotící zprávě se mluví o tom, že jde spíš o to rozšiřovat už tu vzájemnou spolupráci. Nebylo by možné uvést, s jakými vlastně podnikatelskými subjekty se už spolupracuje, to by taky možná tam stálo za doplnění. Mě by to třeba zajímalo, já to nevím, no. Takže to jsou asi takovýhle ty tři kruhy otázek, které k tomu všem mám. Děkuji. Já bych poděkovala za příspěvek a poprosila bych teda paní Frázní, která toto má v gestci, za odpovědi, teda na které odpověď má. Paní Trhová, já jsem teda napočítala čtyři okruhy otázek. Vzhledem k tomu, v jaké jsme situaci epidemiologické, raději bych volila teda písemnou formu odpovědi, ale aby úplně nebylo bez informace dneska, tak já bych vás všechny chtěla, nejenom paní Trhovou, pozvat 16. září na veřejné fórum agendy a je to odpoledne od 15. Takže tam bude několik kulatých stolů právě podle téma, takže tam se určitě hodně taky dozvíte. Ale jinak na ty vaše předešlé konkrétní otázky se odpoví písemně. Takže já děkuji za odpověď. Já bych jenom doplnila, že samozřejmě musíme sledovat situaci, jak se bude v Praze vyvíjet onemocnění. A samozřejmě i tyto akce budou na nějaká ta opatření muset zareagovat, nebo plánované akce, jo.
Ještě se hlásí do diskuse pan zastupitel. Já kolejně toho, tady projektu na Sluneční náměstí, kdy jsme spolu asi před rokem, nebo před rokem a půl, o tom spolu debatovali, myslím, že tam byla i paní kolegyně Čeková, s tím, že až bude něco konkrétního, tak se k tomu potom může samozřejmě udělat veřejné projednání, cokoliv, ale zatím nemám informace, nevím, jestli nemáte lepší informace o tom, že by nějaký projekt, který by se dal předložit občanům, byl. Takže tam samozřejmě jinak si upozorňuji, že 16. bude to 17 hodin. 17 hodin bude to veřejné projednání. A potom vím, že bude, že plánujeme na tu mobilitu, plánujeme v listopadu veřejné projednání, takže tam samozřejmě vás také srdečně zvu, takže to je, možná jsem předběhl písemný, takže v listopadu budeme mít veřejné projednání na toto téma. Takže další přihlášeným je pan zastupitel Havlička. Některé otázky, možná na některé bude odpovězeno tady. Přiznám si, že nerozumím tomu, proč si nedokážeme tady jako na zastupitelstvu zodpovědět nebo říct si argumenty k tomu, jestli participativní rozpočet ano nebo ne. Tak buď to víte, nebo v rámci jako agendy 21 nebo rady, tak nějaká shoda panuje, nebo nepanuje, jako pozitivně nebo negativně, ale protože myslím si, že tohle to je zrovna ten příklad totiž toho zapojení veřejnosti do rozhodování, kde opravdu ta veřejnost rozhoduje, protože to, že jak pan popisu zmiňuje a to nějak nerozporuje, se samozřejmě jako potkává, tak jako se my všichni potkáváme s občany a posloucháme jejich názory a snažíme se je promítnout do naší politické práce, to samozřejmě ano, tam jako v tomhle případě ta veřejnost také jako nepřímo ovlivňuje, jak my ve finále rozhodujeme, ale to není úplně jako to zapojení veřejnosti rozhodování v rámci místní agendy 21, o kterém jsem hovořil. Dobrý, přejdu teda, možná to odpověď na ten participativní rozpočet dostanu, byl bych rád, pokud ne, tak aspoň teda potom středně, ale nemyslím si, že to je něco, o čem bude prostor diskutovat na těch veřejných forech, protože těch veřejných for těch kulatých stolů my se účastníme pravidelně. Z mého pohledu jenom rychlá zpětná vazba, je to jako velice málo času na to, jestli to je, si nepamatuju, kde naposled to bylo, myslím, dvě hodiny a je to fakt jako velice rychle, těch podmětů je tam hrozně moc, určitě tam není prostor to jako diskutovat do detailu jako jedno téma. Chtěl jsem se zeptat na to vysvětlení, když říkám, je tam zmíněno zaměření se na užší spolupráci v rámci koncepce rodinné politiky. Jak to mám rozumět? Zaměření se na užší spolupráci v rámci koncepce rodinné politiky, užší spolupráci s kým minimálně? To je další druhý dotaz. A potom jsem si chtěl zeptat na ten podnikatelský sektor, tam se vlastně ptala kolegyně Drhová. A asi dám prostor pro odpověď a pak budu mít ještě jeden dotaz. Takže já jenom krátce k tomu rozpočtu. V nejbližší době by mělo proběhnout koaliční jednání a i hned potom buď to rozjedeme nebo ne a bude i alokovaná určitá částka. Takže ještě proběhne koaliční jednání. Já jsem jestli bude paní Čeková ještě odpovídat k té rodinné politice, nebo jestli už mám tady jako doplnit ten finální set dotazů, další už pokusím mám. Ano, paní radní se přihlásila, takže bych předávala slovo. Já vám odpovím taky písemně, protože je to květnatá odpověď. Jo, ono to není úplně dvoustranné, to znamená, právě proto to bylo takhle popsáno, ta užší spolupráce, ale je tam víc z těch subjektů, které máme koncepci rodinné politiky. Takže písemně. Takže ještě pan zastupitel Radečka. Asi poslední otázek nebo komentářů. Vy jste tady zmiňovala, že to veřejného projednání jste Piráti nezúčastnili, v tomto případě je to opravdu možné, že z našeho klubu tam nikdo nebyl, přestože ty... Ne, pardon, tak kolegyně Orka říká, že tam byla. Každopádně, to nic nemění na tom, že kdybychom se samozřejmě těch diskusí rádi účastnili a to, proč se tady bavíme teď v těchto věcech, není to, jak jsme někdy osočováni, že bychom se tady chtěli na kamery a před ostatními ukazovat, že nás to zajímá. Vy víte, že my tu snahu o tu diskuzi máme i za zavřenými dveřmi a že vlastně
rámci demokratického obvyklého fungování tady funguje něco jako výbory a zastoupení zastupitelských výborů. Takže můj asi jako poslední komentář k tomu je, já jsem si všiml, že v rámci zapojování veřejnosti do rozhodování, vy tam zmiňujete zapojení školní parlamentu, mně přijde super. Já jsem vás chtěl poprosit, že až budete zapojovat školní parlamenty, abyste tam zapojovali všechny třídy a všechny školy a nevynechali jste tam nějaký názorový proud z nějakého důvodu a šli vlastně těm školám a těm dětem příkladem, protože je to trošku jako smutné, pokud tady to funguje tak, že vlastně zastoupení zelených a pirátů v 11 křesel z 35 členého tady zastupitelstva, vy vlastně z těch diskuzí a priori vyhazujete. My tu možnost té diskuze v místní agendě 21 nemáme, přestože místní agenda je ve svém popisu 21 má psán, že to je záležitost čistě apolitická. A vy víte, že my jsme schopni diskutovat apoliticky a věcně. Předložil bych dneska, přemýšlel jsem, jestli vám předložit za náš klub návrh na doplnění člena zelených pirátů do výboru místní agendy 21. Víme všichni, jako, jak by dopadlo hlasování, proto nebudu vás tímhle tím zdržovat, ale určitě bych na to chtěl poukázat. Díky. Co se týče dětských parlamentů, ne všechny školy ho mají. My jsme samozřejmě tu nabídku dali všem školám, které parlamenty mají, a je na nich i na těch zástupcích parlamentů, jestli se budou chtít zúčastnit, protože tam bude i stůl, kde bude vyčleněn právě pro dětské parlamenty. Takže pokud přijdou, pokud ne, je to na bázi dobrovolnosti, ale všichni, kdo mají na školách parlamenty, byli osloveni nabídkou spolupráce, případně že můžou přijít. A co se týče toho spolupráce se podnikatelskými subjekty, my dlouhodobě spolupracujeme, hlavně se snažíme pomoct živnostníkům. Vím, že třeba neobalenost, s tím jsme spolupracovali, bohužel už skončilo, takže to mě velice mrzí, protože s nimi byla velice dobrá spolupráce. Samozřejmě se to podporuje, ty živnostníci tady se podporují nejenom z agendy, ale i v rámci festivalu volného času, protože třeba na Butovicích bude zažít město jinak. Tam také se podporujeme naše živnostníky tady na Butovicích. Teď se něco podobného bude dít ve Vidoubích, takže samozřejmě otázka je, jaká bude situace v Praze, tak jestli se to třeba bohužel nezruší, ale nicméně to snahy je. A paní kolegyně mi řekla, možná to nechám pro ní, že měla velice dobrý, hezký telefonát večer, kdy jí volal jeden podnikatelka nebo podnikatel, tak ona to určitě řekne, že chtěla o spolupráci. A jinak samozřejmě spolupracujeme i s většími subjekty, to znamená na Den zdraví, tady to jste možná viděli minulý rok, letos to bylo zrušené, je to nahrazené 6 akcema menšího ražení, aby jsme právě zabránili šíření koronaviru, vlastně to se nedá vždycky úplně zařídit. Ale nicméně máme menší akce, máme jich 6, na který vás samozřejmě strašně zvu. A tam samozřejmě máme i Avon, spolupracujeme Studio Vitality, ale samozřejmě je to i DDM. Chci poděkovat i Lukáši, nebo respektive panu Maškovi, za úzkou spolupráci s Lukášem. To znamená, máme těch podnikatelů je hodně a předám slovo ještě paní Reni, aby řekla ten hezký telefonát, který potěšil nás také. Technicky ještě přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Já jsem chtěl poděkovat panu profesorovi za konkrétní odpověď, tak musíme čekat na všechno písemně, já jsem se nám to věci se odpověděla. A díky za informaci právě, že všechny školní parlamenty byly osloveny. Já potom ale opravdu jako nechápu, jestli si jako všichni uvědomujeme tu absurditu té situace, že by vlastně v rámci místní agendy 21, která má řešit zapojování veřejnosti, širokou diskuzi všech, co na městské části, zapojování do rozhodovacích procesů. Vy tady v rámci toho zapojujete školní parlamenty, super, oslovíte všechny školní parlamenty. A pak tady 11 z 35 zastupitelů, kteří tady zastupují několik desítek tisíc lidí, nepozvete do regulárního výboru, ve kterém se tyhle věci mají řešit. No, takže, ale díky za odpověď. Takže nyní je do diskuse ještě přihlášen pan zastupitel Koláš. Děkuji za slovo. Nevím, jestli nechtěl ještě paní radní reagovat, nebo už dobře. V tom případě bych měl na paní radní ještě jeden dotaz, co se týče ohledně to zapojování veřejnosti.
jestli by vám nepřišel jako dobrý nápad mít tady tohleto zastupitelstvo v popoledních hodinách s pevným bodem pro dotazy občanů, aby se mohla zapojit i širší veřejnost v své volném čase po práci a nemuseli se na to brát volno, kdyby se chtěli přijít. Díky. Přihlášena je paní zastupitelka Čepková. Tak, jak už jsem zdůraznila, ta práce s občany je celodenní a celoroční. To znamená, pro mě zastupitelstvo není úplně jako jediná platforma, kde si mohou vyměňovat názory občané a zastupitelé. To znamená, kdykoliv mohou napsat podnět e-mailem, písemně, přijít osobně. A to si myslím, že je vlastně pro občany úplně nejlepší. A využít, dejme tomu pondělí, středa, kdy je tady opravdu do pozdních odpoledních hodin otevřeno. Takže dobře, nechci taky říkat, že jsme tady všichni všeznáci, takže jsou tady i odborníci z odborů těch příslušných. Takže takhle bych to asi ukončila. No a vzhledem ještě k těm odpovědím, pan Bobisu sice byl konkrétní, já jsem ale záměrně říkala kvůli epidemiologické situaci, kterou teď prožíváme, tak bych nerada tady zbytečně natahovala ten náš společný čas a proto volím písemnou odpověď. Já si vážím neobaveno, ale zase vypíchneme jedno a pak zapomeneme na další, takže je to pohodlnější pro obě dvě strany písemná odpověď. Bezvadný, děkuji, přebírám řízení, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, zdržel se 9, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, když je otevírám, prosím na to, můj strana nějaký dotaz. Pan Zeman. Dobrý den, ještě jednou. Prosím, máme těžkou růku koronavirovou. Všem vidím možná určitou rezervu. Je, že bohužel to pohává, jak stát, tak novináři, tak taky další. Tak jak si na to bez solidní odpovědní kritik občanů asi to vidím mnoho ze své dělá. Tak to vyzvědovat, že to je to nejvíc. Takže vás postupy, pokud to nejde, tak i roušky, ale i ty další věci, vyhýbat se rizikovým činnostem. Takže bez toho asi nepůjde, a když to ohrnou sebe, tak tady myslím, by to mohlo být i na hodnotě drahý signál. Děkuji, já bych ještě prosadil, nebo to mám tady posadit materiál číslo 8 od agentuře. Od agentuře 21 výboru. Děkuji, mám tady další interpelaci od pana zastupitele Kopeckého, jak budete postupovat do věcí petice za zachování parkovacích míst. No, v zásadě jsme absolutně zajedno, že by se z parkoviště, která jsou na městské části, neměla zastavovat. Mimo jiné, před někdy 12, možná 13 lety bylo tady vydáno souhlasné stanovisko se zastavením parkoviště v ulici Usníkova. S tím, že jsme souhlasili, že tam vznikne bytový dům a zároveň nahradí parkovací místa, ale za těch x let se samozřejmě situace vyvinula, proto rada městské části revokovala své usnesení a vydala jasný nesouhlas s touto stavbou. Stejně tak zde byly žádosti třeba prostřednictvím magistrátu hlavního města Prahy, jestli okolo vedle ulici Jeremiášova, tam, kde jsou k bytovým domům přináleží takové ty parkoviště, které jsou osazeny zatravňovacími dlažbami a územním plánem jsou vedeny jako stavební, tuším, že smíšené městské jádro, takže nějaký byty, nějaká administrativa a obchody. Nikdy jsme nesouhlasili a nesouhlasíme s tím, aby parkovací místa byly zastavovány a to konzistentně, kontinuálně držíme, ale zase na druhou stranu samozřejmě bohužel některé pozemky byly vydány třeba restitucí
Takže v tuto chvíli mimo jiné tady byl nějaký materiál výkupy pozemku a to tak se postupně snažíme, pokud na to ten majitel toho pozemku jde, tak buď vykoupit nebo podporovat nějakou směnu. Prostě myslíme si, obecně si myslíme, že v intravilánu by se už stavět nemělo. Jiná věc je třeba Sluneční náměstí, kde tomu asi pravděpodobně nějakých změn dozná a provádí se studie na IKRU a na hlavním městě, kde zatím to vypadá, že jsme nějakým způsobem v souladu, chtěli bychom tam základní uměleckou školu, plus ten soukromý investor, tam se samozřejmě nějaký byty, ale to není zabírání parkovacích míst. To samé bude asi k diskuzi a nebudu koho horký kaši chodit, prostě ten nejvyšší dům v České republice tady na Hutovicí. Asi nebudu řešit, jestli někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. Rozhodně pokud by to tam vzniklo, tak si myslím, že musí být podepsaná smlouva nebo memorandum městské části, aby městská část v dobrém slova smyslu to z toho něco měla. To znamená rozšíření parkovacích míst, školství a podobně a tak dále. A aby měla možnost hovořit do toho, jakým způsobem eventuálně takovýto objekt bude vypadat. Ale dál, takhle ty snahy, já to budu moc obšírně možná, jo. Samozřejmě ty snahy jsou neuvěřitelné, ohledně zástavby tady na městské části. Čím méně se staví bytů, až plhá se cena metru čtverečního za byt, tím větší je ta snaha a ten atak vlastně, jakým způsobem tu městskou část zastavit. Mimo jiné, určitě pan Morňák to zaznamenává taky na hlavním městě. Ty ataky jsou prostě jako v tom změnit územní plán, zastavět, zvýšit, jo? A jsou to spojení nároky. Čím méně se bude stavět na jednu stranu, tím víc bude cena bytů stoupat, no a tím větší tak bude, aby se stavilo. A furt se to takhle jakoby poslouvá. A bohužel neštěstí je, že jedná, kde všechny území už jsou jakoby zastavěný nebo nikde stavět, ale Praha 13 v tomhle tom je rozvojová lokalita, tím, že má metro a podobně, tak ty snahy jsou velký. Myslím si, že to, co se děje v dobrém slova smyslu na západním městě a na Stodůlkách, Živálavo a Patule, prostě tak to je, ale uvnitř obce je to samozřejmě obrovský problém a ve větší části se snažíme s tím nesouhlasit, ale. Je tam to ale. A to ale znamená územní plán. A už jsem to tady možná několikrát říkal, my jako městská část jsme prosadili na zastupitelstvu hlavního města historicky, že nad zimním stadionem se má změnit územní plán na zeleň. Hlavní město Praha změnilo ten územní plán, bylo to napadeno u nejvyššího správního soudu tím investorem. A nejvyšší správní soud rozhodl, že se to musí vrátit a že ty pozemky jsou stavební. A to není o tom, jestli tady sedím já, nebo jestli tady bude sedět někdo jiný, to je prostě realita. Takže tam dost často narážíme a vůbec vlastně nechci hodnotit naše soudnictví, to by bylo úplně, no to bychom se pustili do sáhlo dlouhých debat. My se tady hádáme kvůli 35 lidech, se tady hádáme o nějakou věc. Ale tam od stolu rozhodne jeden soudce, respektive třeba tříčlenný senát, z toho dva jsou z lidu. Řeknou, že prostě ve Stodůlkách nad metrem nad zimním stadionem se může stavět a rozhodnou to prvně. A to je realita, to je prostě něco neuvěřitelného. No takže postoj, ať už je petice nebo není, prostě my se snažíme spíš rozšířovat parkovací místa, seč můžeme. Vy třeba ve spolupráci s magistrátem na té ohradě, že jak se teď rozšiřují takový ty stání, odbagrovali se ty podpory, které tam jsou a podobně, protože prostě taková je realita. Tak, dál pan Kupecký. Děkuji za slovo, Benden. Já vám děkuji za obšírnou odpověď a jenom upřesním, aby věděli občané a i kolegové zastupitelé, co jde, tak občané se na nás obrátili s peticí, která má přes 300 podpisů. Jedná se o petici za zachování parkovacích míst, jde o stavbu bytového domu na Vězeném, která by tam upravila reálně kolem 60 parkovacích míst a
Já děkuju, že se vlastně vyjádřila k tomu nesouhlasně, že se realizací toho záměru výstavby nesouhlasí, jelikož tam existuje už na roku 2016 usnesení rady na náhradu toho úbytku parkovacích stání, což by bylo vlastně se změnilo to předchozí usnesení z roku 2007. A já vám za to děkuju, že jste dali to nesouhlasné stanovisko, ale zajímalo by mě konkrétně, jestli máte v plánu nějaké kroky k tomu podnikat, protože nesouhlasné stanovisko je jedna věc, ta realita potom může být jiná následně. Takže za náš klub dopravu řeším já, takže já děkuju za tu petici, děkuju za tu občanskou aktivitu a chci veřejně najevo dát, že tu situaci sledujeme, nebo za náš klub sleduju já. Ale zeptal bych se rady, kdo konkrétně, nebo jaké konkrétně budou provedeny kroky. Děkuju. Tak děkuju, tady jsme naprosto zajedno, přičemž férově říkám, že před těma 12 nebo kolika lety, když to parku ještě nebylo ještě tak plný, tak rada souhlasila s tím, že by to tam mohlo stát. A dokonce si myslím, kdyby tenkrát nevyčkávali a postavili to tam tu dobu, tak bez ohledu na to, jak se na to dívá, tak já si myslím, že tenkrát to nějakou logiku mělo, ale dobro se mění prostě. Dřív jsme skutečně nechávali dělat průzkumy na tom parkovišti, tam stál jeden vlek přidělaný k lampě, dneska je to parkoviště plný. Takže doba se změnila, takže tím, že jsme jako rada revokovali a nesouhlasné stanovisko, tak mě to opravňuje k tomu, že podám samozřejmě v případě vydávání územního rozhodnutí a stavebního povolení odvolání za městskou část. V případě, že jsme, a to teď vám teď neřeknu úplně z hlavy, jo, že jsme třeba vlastníci možná nějakých přilehlých pozemků tam, ale to teď nevím, tak rozhodně nebudeme souhlasit s nějakým napojením elektriky a podobně, což je daleko silnější argument než to starostovo odvolání, protože tam jsem rovný mezi rovnými, jako a jedno, jestli to bude starosta nebo kdokoliv jiný. Takže v tomto budeme se snažit aktivně postupovat, aby to tam nevzniklo. A musíme zjistit, to bych poprosil pak pana místostarostu, jak je to tam s těma pozemkama s tím napojením. Já tuším, že tam byl nějaký, oni mají problém s nějakým napojením, tuším, že elektriky, jo. Na ten svůj pozemek. Zase nejsem naivný, všechno je to o čase a penězích, takže ve finále třeba se napojí nudy, jo, když toto, ale každopádně musím říct, že jako rada, myslím si, že jako zastupitelstvo zásadně nesouhlasíme a tohle z toho razíme. A myslím si, že ani není na stole to, že bychom nějakým způsobem s nima hovořili o nějaké kompenzaci pro městskou část. Já si myslím, že tady je to prostě postavený, ať to tam není. Jak budeme úspěšní, to je samozřejmě otázka. To je vždycky složitý. Pan zastupitel Hrdlička. Díky, já které samé věci ještě doplním kolegu. Když to přesně nepamatuju, ale nesmáš to materiálu, tak tam vlastně je jasný, že vždycky jako se bojujeme v nějakých možnostech, jako ať už jako rada, tak jako zastupitelstvo. To znamená, i když je to vždycky, nebo mnohdy i naše přání, to, s tím se petici setkáme, tak víme, že ty možnosti hodně to nejsou úplně 100%. Na druhou stranu, tady mě zaujaly jako dvě věci, které možná jako s tou dotazem na stavební obor, a to možná na to existuje nějaká jednoduchá odpověď. Tam si myslím, že bychom odpovědět měli dokázat. A tam se totiž zmiňovalo něco o tom, že vlastně původní záměr počítal s nějakou cirka 50 bytů, potom to narostlo na 86 bytů a v rámci té petice oni vlastně říkají, nám se nezdá potom to povinné navýšení míst parkovacích z 45 na 55 jako adekvátní. To mně přijde nějaká jako konkrétní výtka, na kterou minimálně by stálo za to lidem nebo nám všem jako zodpovědět. I když samozřejmě asi nebude to tady na místě, ale pak tam byla ještě druhá konkrétní věc a to byla vlastně ta obava, jestli ta náhradní parkovací místa, která jsem pochopil, že jsou součástí vlastně toho rozhodnutí, jestli budou v té dané lokalitě, oni cítí jakoby obavu,
místní, kteří tady žijí, jestli teda to jako opravdu vyroste včas nebo ne, byť v tom rozhodnutí jsem pochopil, že v té kolaudaci by mělo být stejně, a zároveň kde to bude, jestli to nebude někde na Stodůkách. No, tak jestli se můžeme domluvit, že třeba tyhle ty konkrétní věci ve formě nějakého bližšího vysvětlení k nějakému rozhodnutí by třeba stavební odbor mohl těm petentům dát, bylo by to fajn. Já myslím, že by bylo dobrý, kdyby pan inženýr Cílus potom si s váma ty konkrétní věci řekl. Já tak jako zevnitř něco vím. Tak když si historicky, když se to plánovalo, tak mělo vzniknout rozšíření parkoviště někde vedle té kotelny, jakoby od toho parkoviště na druhou stranu, ale neberte mě za slovo, jo, je to už taky nějakou dobu a nevím, jak to ty oni mají naplánovaný a namyšlený, takže tam bych již tak poprosil, jestli byste si k tomu mohli říct. Jo, děkuju. Tak, dále dotazy interpelace. Pani Bonde. Dobrý den, Bonda Rinková, SPD Praha 5, mám dotazy na pana starostu. Kolik má Praha 13 připraveno cca finančních prostředků na druhou vlnu koronaviru, kde by číslo hodně stoupají? A dále, jak hájí zájmy občanů proti omezení veřejné dopravy, to je zkrácení provozu metra a prodloužení intervalu a podobně. A také ještě děkujeme za pozitivní vývoj ohledně parkovacích míst na Velké ohradě. A bude jich ještě víc než těch cca 40, třeba nějaký ten parkovací dům? Teďko to, co se buduje na Ohradě ve spolupráci s hlavním městem, respektive financovat to hlavní město, je určitě věc dobrá, vzniklo to, tuším, ten projekt, jenom abyste věděli, jak ty věci se táhnou. Ten projekt toho rozšíření vznikal už za Béma, jo, a ono postupně prostě se to nějak jako dotahovalo a naštěstí to je. Parkovací dům na Velké Ohradě byl plánován, tuším, že v minulém volebním období, jsme plánovali právě před jedním tím bytovým domem na současném parkovišti, že vznikne parkovací dům. Spolufinancovat to mělo to bytové družstvo, které měly ty garáže stavek nebo jako takové stavek, které byly ochotní do toho dát prachy. Proběhlo veřejné projednání. Všichni ty lidi z těch domů tam řekli jasně, parkoviště prostě chceme, to je úžasný, no, ale ne před naším barákem. Jo, takže to smázli, jo. Tam byl naplánovaný a měl být financovaný normálně, prostě nestalo by to městskou část ani korunu, my jsme do toho ve spolupráci s magistrátem vrazili pozemek, zůstaly by ty parkovací místa, které tam dneska jsou, ten parkovací měl být na nějakých nohách, jo, pod tím bylo zůstat zadarmo to, co bylo, a nad tím, tuším, že tři patra měly vzniknout normálně placený garáže, tak jak tam jsou v jednom páse, vlastně mělo se to přistavit. Takže to jenom, abyste věděli, jak to prostě je, jo. Ono v zásadě stejně je to, byť možná trošku odbočím, jak jsme chtěli dělat biotop na Velký Ohradě, všichni se chtěli koupat, a když zjistili, že to bude na Velký Ohradě na místě, kde je dneska ten park, je tak najednou petice a budou tady komáři a budou se jezdit lidi a koupaliště chceme, ale ne tady u nás. Takže stejně je to s parkovacím domem. Potom, jakým způsobem hájíme ty intervaly a podobně. Musím vám říct, že to nechci být fakt útočný, že spolupráce s náměstkem Scheinherem, který má na starosti dopravu, je pro mě z mýho pohledu nejhorší, co jsem kdy zažil. Ale absolutně. Jo. Xkrát jsem ho interpeloval právě ohledně ROPIDu a jsem člen dopravního výboru na hlavním městě. Takže právě ohledně třeba frekvencí dopravy, protože na jedné straně, já dokonce i rozumím tomu, byť nejsem příznivcem, ale rozumím tomu, že se má omezovat doprava v centru. Rozumím, že někdo má takový jiný svět, já mám jiný, ale respektuju to. Ale v tu chvíli, když omezíte dopravu v centru, tak byste přeci měl navýšit ty dopravní výkony, aby teda ty lidi mohli jezdit tou městskou hromadnou dopravou do toho centra. To přeci je ten základ, ale přeci nemůžete udělat, že omezíte dopravu v centru, ale omezíte a prodloužíte intervaly. Ještě notabene na metru na Strunkách, kde, nebo tadyhle to Bčko,
kde dneska už se stává tím, jak centrálu staví na Zličíně, tak jsou to tisíce nových lidí, kteří přijdou do toho metra a okamžitě na tom Zličíně zaplní ten vagón. Takže lidi, kteří bydlí na Stolůkách, na Lužinách, na Hudce, na Hutovicích, už v té špičce jsou v pytli. Jo, nedostanou se tam, je to o těch špičkách, jo. A omezit v tomto ten dopravní výkon je prostě lichý, nesmyslný a není to vůbec o tom, jestli mám paní náměstka Šaněra rád nebo nerad, jako jo. O tom to přeci není. Ale myslím si, že tohle je prostě zvěrstvo. Takže intenzivně se snažím s nima jednat, oni dokonce i na tu Ropidu mi to přiznají. Jenomže když dostanou prostě rozkaz takovejhle, já chápu, že se musí šetřit, že najednou to byly řeči, jak dopravní podnik utrácí miliardy a já nevím co všechno. No ale ono pokud, pak najednou, protože v dopravním podniku jsem seděl taky, takže ono najednou pokud snížíte nebo odpustíte důchodcům jízdenky, žákům ve školách, řeknete, že prostě snížíte všechno, no ale tak ten dopravní podnik někde ty prachy musí dostat. Když je nedostane z těch jízdenek, což je teda marginálie jo, v tom obrovském rozpočtu, ale budíš, tak kde má spořit? No tak začne omezovat výkony, zcela logicky. No? A máme to svým způsobem tady. No. Tohle je ten problém. My máme na jednu stranu, zcela objektivně musím říct, že jednu z nejluxusnějších veřejných doprav v Evropě, možná i ve světě. To tak prostě je. Budu měl možnost cestovat a podívat se někam jinam, tak skutečně jako doprava v Praze, veřejná doprava je přes všechny různé výhrady jedna z nejlepších na světě a mimo jiné jedna z nejlevnějších. Kupte si jízdenku v Mnichově do metra, zhroutíte se. Jo. Prostě takhle to je. No a s kým souvisí toto omezování toho dopravy? Prostě když ty prachy nemáte, tak můžete dělat jako populistický něco a tak vám to může vypadne. No, takže to je tohleto a po první jste se ptala, teď nevím co. Takový. Jo, pane tajemníku, kolik tam máme ještě zbytek? Já vím, že jsme dostali nějaký 18 nebo tak nějak a zbývá nám 5. Ale nevíme, co dostaneme eventuálně z Magoše. Ale tady bych chtěl upozorňovat, psali jsme to i ve stopu. Prosím vás, aby teď všichni i na ty kamery to říkám. Jestli má přijít druhá vlna dneska, v každém krámu seženete roušku. V každém krámu seženete dezinfekci. Nečekejte na to, že vám to, nebo nám, ten stát, ten starosta, ten premiér, že nám to jako dá, to prostě nejde. A když prostě to je v těch krámech a je to za relativně normální ceny, já netvrdím, že si každý musí koupit 50 litrů covidu doma a mít to ve vaně, teda covidu toho covidu. Jo, že to musí mít doma ve vaně, ale myslím si, že každý, že to není tak dramatická položka. My zajišťujeme v první řadě, dom pro seniory, Lukáš, školy, jo, to prostě je, pak máme nějaký vytipovaný lidi, kteří nejsou soběstační, tam to umíme, ale prostě rodinu s dvouma dětma, 35 let, manžel, manželka 33, pracujou, vydělávají si, tak nemůžou očekávat, že někdo přijde s igelitkou a dá jim to před ten marák nebo před ten chod, jo. Takže tady bych opravdu apeloval na to, aby najednou zase Ježišmarja, teď to přišlo, teď prostě přišla další vlna, my nic nemáme. Tady si myslím, že ta informovanost a všechno jako docela je. Samozřejmě snažíme se i v rámci úřadu, nafasovali jsme, máme tady ve třetím suterénu nějaký ty dezinfekce a podobně. Kdyby to tam někdo zapálil, tak mě ta radnice vylítne jak raketa teďko, jo. Protože máme tam toho relativně dost. Ale nelze se spoléhat na to, že budeme zásobovat úplně všechno. Určitě, no, a to je asi tak všechno. Tak, končím dotazy, interpelaci, otevírám od různé. Ano? Dobrý den, já bych chtěl reagovat ohledně článku ve stopu, konkrétně debaty ohledně cyklopruhu, ohledně na křížení vlastně dálnice D5. A chtěl bych se zeptat teda, vy jste tam dost kritizoval cyklopruhy i realizaci ulice Jeremiášova a jde o to, jak byste teda řešil cyklodopravu, protože cyklopruh není fakt to rekreace, ale jde o to přesun cestujících.
A jde o to, jak byste to teda řešili, jestli byste budoval teda zvlášť komunikaci jenom pro cyklisty. A jenom z praxe bych chtěl říct, že cyklopruh, třeba jak jste naznačil hlavní vztahu, je užitečný v tom, že cyklista potřebuje se přesunout co nejrychleji. Takže kdybyste třeba, jak jste navrhoval tu oblížku těma silnicema druhých tříd, tak tam jde o to, že by to bylo zbouřený a komplikovaný. Když to ten cyklopruh nabízí jakoby nejkratší cestu, cíly, a ohledně toho křížení, jak jste mluvil o tom, že třeba je tam semafor, tak ten semafor zastaví ty auta a když teda cyklisti jedou, tak ty auta teprve se rozjíždějí, takže tam není nějaká vysoká rychlost. Přijde mi jako trošku hodlivé to kritizovat. Jako, že mi přijde ten cyklopruh užitečný v tom, že ten cyklista má jako vyhrazený prostor pro to, aby mohli jet do pruhu a je to bezpečnější, než kdyby tam jel teda na vlastní pěst. Žádného značení. Tak jenom třeba, jestli byste řekl, jak byste třeba by chtěl realizovat jakoby cyklodopravu. A ještě bych chtěl dodat jenom k tomu, že když se dělají třeba, když cyklista jede třeba v parku nebo po cyklostezce, tak myslím, že to je nebezpečnější pro ty lidi, protože se tam de facto může často plést mezi kočárky, mezi dětmi, mezi psy a lidmi, kteří se tam procházejí. Tak jenom třeba, jak byste teda chtěl řešit cyklodopravu teda na Praze 13. Jo, děkuji. Takhle, asi se neshodneme, protože je to věc názoru, je to věc vnímání světa, jo. Já si myslím, že my na Praze 13, na tom nic proti cyklistům, protože na kole taky jezdím, tak už někdy v roce 2003 nebo 2004 jsme udělali ve spolupráci s Nutím oživení cyklotrasy na městské části za prací a za zábavou, plus start zahajující bod cyklotrasy Praha-Vídeň, čili nikdo nás může podezírat z toho, že bychom jako neměli rádi cyklisty nebo něco takového. Já se domnívám, že například takhle, Bucharova ulice, tam, kde je to udělané teď nově, tam ta kapacita celkem vyhovuje, je poměrně široká a myslím si, že tam nedochází k kolizním situacím. Nicméně, výjezd z dálnice D5, kde jezdí 5000 automobilů denně a přednost tam bez semaforu, tam když vyjíždíte z D5 přímo na Bucharku a směrně nemocnice, to tam není semafor. Tam to pálíte normálně tohle. Takže a tam je to překřížení. A já za sebe říkám, že si myslím, že je to naprosto nelogický, ale řekli jsme alternativu. Řekli jsme ano, milí magistráte. A ve chvíli, kdy začneš skutečně intenzivně řešit radnickou areálu, tak si umíme představit, protože v tu chvíli se Bucharova ulice stává jenom jakousi obslužnou komunikací v té lokalitě a je to prostě v pohodě. Myslím si, že na Praze 13 se lze na kole v rámci centrálního parku, v rámci těch vnitrobloků dostat kamkoliv úplně v pohodě. Můžete namítnout, že samozřejmě někdo se motá mezi kočárkama a podobně. Já si osobně myslím, že ve chvíli, kdy začneme dělat, a říkám, tady moje vidění světa, takže nemusíme s tím souhlasit, tam jako můžete mě pokládat za hlupáka, ale stejně tak, jako vy říkáte, že cyklista se potřebuje z bodu A do bodu B dostat někam rychle, no, tak stejně tak se potřebuje dostat automobilista, stejně tak se potřebuje dostat dokoliv. A ve chvíli, kdy začneme to tenhle rozkouskovávat, tak vemte si to, a teď nechci, aby to bylo úplně jako demagogie, jo? No dobrý, tak dneska jsou tady cyklisti, předtím byly segveje, pak jsou elektrokoloběžky a když budeme pro každého dělat pruh, tak se z toho jakoby zblázníme. Takže já si myslím, že Praha 13 je dostatečně tímto obhospodařena a nebylo nutné překřížit dálnici vozovka na výjezdu. O jiných věcech diskutujeme, Jermiášova ulice, tam si myslím, že to jako nevadí, to je fakt jako široká. Jo. Udělali se tam parkingy, udělali se tam i tam cyklopruh, můžeme namítat, že samozřejmě, když odbočujete na velkou úhradu a jenom má ten cyklista přednost, tak to může být úplně, nemusí to být úplně optimální, ale já za sebe jsem schopný to zkousnout. Tady u mě se jedná, mluvil jsem o tom právě i s panem zastupitelem Štěnským, i s panem náměstským Šejnherem, že prostě dělejme ty věci trošku, ať to má logiku, a ne, že za každou cenu já jezdím na kole, baví mě to. Protože tím totiž uděláte jednu věc, jo. Vyvrazíte ten klín mezi ty automobilisty a ty cyklisty a o to více budou nenávidět. Takže přeci blbě.
Tam by měla být nějaká jakoby kooperace a symbioza v tomhle tom. A pokud městská část radou řekla, že nesouhlasí s překřížením dálnice, tak asi jsme to měli nějak podchycení a podložení. A když nám to natvrdo magistrát řekne, ne, ty jste úplně hloupí, my to uděláme takhle, tak si myslím, že to není dobře. Tam je prostě o té subsidiaritě, o tom rozhodování na té nejnižší místní úrovni ze znalostí věci, i když spolu nemusíme souhlasit. A vadí mě prostě, že tímhle s tím se vráží jakoby klín. A teď ještě druhá věc, a to jsem měl debatu taky s tuším z radním provodopravu na Praze 7. Já přeci jsem zastáncem toho, ať si jezdí na kole. Ale uvědomme si, že nejsme v Kolíně, jsme v Hradci Králové. Když máte vyfunět z Prahy 500 nahoru, jako myslím nesportovec, tak je to fakt jako problém. Jako messenger nebo ty, co jezdí normálně, tak to prostě dají. A uvědomujeme si to, že jednou prostě budeme starý. Že jednou nám někdo prostě vymění ten kyčelní kloub nebo tohle z toho. A že to jako ano, jezdíme na kole, sportujeme, dokud to půjde, ale nedělíme to na tvrdost. Tohle z toho je moje vidění světa. Ale rozhodně to není nic proti cyklistům. Ale stojím si za tím, že překřížit dálnici D5, cyklopruhem a dát tam přednost, je prostě hloupost. To je celé. Já jenom k tomu Ústímu hrdlu, tak já si myslím, že to Ústí hrdlo není ten sjezdí dálnice, ale právě tam to míře jdou k motoru a tam je vždycky kolona. Takže tím ten cyklopruh k tomu nějak jako vysloveně obližuje a naopak ty auta už zpomaluje právě na začátku dálnice, což je dobře. Zastavit ty auta na začátku města, nežli ty auta zavřít v Praze. Tak, pan zastupitel Zeman, pan zastupitel Zelený. Já jenom bych dodal, že komunikuju poměrně intenzivně s lidmi z cyklistického spolku Stodůlky a ty si z toho dělají pak legraci. Až jsou to většinou profesionální cyklisti, aspoň bývalí, nebo jezdí na kole celý život a někteří z nich jsou i bývalí závodníci, takže vědí asi o čem mluví. A tohle považuji za naprosto zvědstvo. A ze svého pohledu můžu říct, že já cyklista tady nejsem, protože se bojím. Já to říkám na rovinu, že já se bojím jezdit na kole, protože vím, jaký rizika hrozí, ale já jsem tam cyklistu snad nikdy neviděl. Tam prostě může jít opravdu jenom šílenec, protože to je takový místo, kde na kole je opravdu velmi nebezpečné z mého hlediska. Ale já říkám, zejména navazu na to, že mi to říkali ty cyklisti, kteří fakt jezdí, jak říkali, všude, ale jsem teda fakt ne. Takže z mého hlediska naprosto vyhozený peníze, ale absolutně, plně smysl. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem původně vůbec nechtěl vyjadřovat, nicméně tohle je přesně ten případ o té komunikaci a o tom, jak každý na to má jiný názor. Pan starosta tady říkal, jak na Jeremiášovi mu to až zase tak nevadí. Já zase říkám, že na Jeremiášově došlo ke sloužení těch jízdních pruhů pro auta, protože Jeremiášová protokolá se absolutně nerozšířila. A dneska, když vidíte, když tam jde autobus, tak je schopný toho cyklistu na tom cyklopruhu prostě plátnout zrcátkem po hlavě, protože ten autobus se do toho pruhu sotva vejde. Já si myslím a jsem zastáncem toho, že cyklostezka by měla být především, ale především bezpečná cesta pro toho cyklistu. A nevystavovat ho nebezpečí. To je za mě celý. Dobře, díky. Pan zastupitel Pacaně, prosím. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte, abych na tuto diskuzi taky reagoval, protože jsem toho názoru, že to není na tomto zastupitelstvu, to je v podstatě na magistrátu, ale i možná po celé republice, se tady pletou dva pojmy. Já si myslím, že cyklistická stezka nebo stezka pro cyklisty, jako Balce, Praha a Vídeň, je úplně něco jiného, než třeba po Praze dělané pruhy pro cyklisty. Jo, protože bavíte se přímo o ty křižovatce, kde je vypuštění na tu týhle pětky. Takže ten, kdo jede od Motola nahoru, prosímci, tak musí zažít to, že jede normálně v pravém pruhu, tak jak by měl je. A jenom z ničeho nic zjistí, že já nevím 100 metrů nebo 80 metrů před křižovatkou vlastně jede v pruhu, který je pro cyklisty. Kde se vzal, kdo se vzal, nikdo neví, kde se tam ten pruh vzal. Dojedete nakonec do detekci k tomu semaforu a zjistíte teda, že po pravé straně jeden pruh pro auta, v prostředku bude mezi tím je pruh pro cyklisty a pak je další pruh pro
auta. Jak se tam ten cyklista dostane, to je na ně. Další věc je ta, že přijedete křižovatku a kulko cyklisty tam už není dál. No, takže to jsou taky to zazvamalování, to nevím, co to určitě ale maluje tohleto, ale mě fakt napadlo, že celý se baví konkrétně pro ty cyklisty dole tady ve kolem týhle tý, to do toho motala. Když by se mělo udělat pro bezpečnosti cyklistů, tak když jedete z toho kopce dolů, vlastně jako do motala, tak po pravé straně za těma svodidlama v tom lese je krásná normálně cesta, krásná docela hezká a s tím by se ta cyklistická stezka nebo ta cesta pro ty cyklisty dala v podstatě hrady udělat. A bylo by to mimo tu silnici, nikdo by nevohrožoval ty cyklisty, to by to, ale to zase není na nás, to bohužel musí přijít na to někdo z magistrátu. To je všechno. Takže děkuju. Samozřejmě příjemná debata o cyklistice, kdy každý, co člověk to názor, ale nikdo asi nemá úplně patent na to, jak to v takové městě jako je Praha udělat. Takže předám slovo panu starostovi. Končím bod různé a končím zastupitelstvo. Děkuji, uvidíme se nejpozději v prosinci, přeji krásný den. Zpovědu. Naschledanou.